prdele, děláte si srandu? Jste se zbláznili nebo co? Haló? Milí soutěžíci, vy jste vyhráli naši soutěž Challenge Accepted. Čau, já jsem Štěpán. Jmenuji se Honza Šen. Hoj, hele, jsem Barček Meťová. A jsem Pepa Žovinec. Co bych chtěla jako překonat? Strach jako z vejšek. Strach z pavouků a výšek. Myslím si, že mě dneska čeká něco hodně dobrodružného. Co mi dneska čeká? Radši si nepředstavuji. Nejprve vás poprosím, dejte si na oči tyhle šátky. Sundejte si vaše šátky, ať vidíte, kde jsme. Yes. Skvělý. Já jsem si to myslel. Skvělý, jo, co na to říkáte? Paráda. Super. Taky na čase, aby jsme se konečně seznámili. Já jsem Ondra Urban z Evropy 2. Ondra, těší mě. Čau. Čau, ahoj. Jestli naši výzvu přijímáte, tak otevřte plechovku a napijte se. Challenge accepted. OK, challenge accepted, jdeme na to. Na začátku dobrý, ale potom jak tam vyskakoval nahoru, tak byla taková panika, ale pohoda. Nezažil jsem nic podobného, stav bez tíže. Pardon, jenom. Jo, tak máme tady ještě formalitku. Ty krása. OK, vypadá to, že naše challenge ještě nekončí. Máme další výzvu. A k té výzvě potřebujeme, abyste si znovu zakryli vaše oči. Honzo, Štěpáne, Pepo. Jediný, co vám teď můžu říct, jaké instrukce jsem dostal do sluchátka, je to, že jedeme do mostu a že se máte na co těšit. Vždycky most. Tohle je poslední challenge, která vás dneska čeká. Já jsem si to myslel. Big shock. Shock yourself.